Co děláš? Co, ty točíš? Jo. Ne, nikdy jsem ještě neměl na YouTube, jak si stříhám nehty. Ahoj klidi, tady Staňa a já vás vítám u dalšího videjka. Dneska tady máme takovej předvánoční vlog a jakoby vůbec shrnutí všeho, co se mi stalo za poslední pár dnů, týdnů, takže užívejte videjka a jdem na to. Kupujeme vánoční stromeček. To je ale hezké. Tam? Dobrý, už jsem držel. No, možná přišla byste mi to, ať si jo, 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 jasně. Ne, oni tam tak blbě rostou ty větve vedle sebe. Jo. To je porod. Bude mít stromek. Tak. Super. Arianka kouká na Arianku. Tak. A little longer than a few minutes later. Asi jo, už jo. Jaj. Tu větvičku jsem uříznout nechtěl. Jaj, proč je ta špička tak úplně obmotaná? Jaj. Jako koukej, máme stromeček. Líško, stromek. Máme doma les. Máme doma les. Máme doma lesí. Jo. Takovou dobu jsem ho vybíral, že to se za to jakoby stálo. Jo. Přišel 3 sekundy, ten je dobrý. Ale není špatný. Ne, je dobrý. Je košatý. Máme tady vánoční stromeček. Tady máme ozdoby. Malá a už. Malá, ano, stromeček. Malá a už prohlídá, prohlíží si ozdobičky a jdem teda tohleto ozdobit a nějak s tím něco provést, ať to nevypadá tak naze. Co tady mám? Ukaž. Jo, hvězdička, tu taky někam dáme, ať to svítí, pokud to teda nezničíš. Co tam máš? A svítilka, musíme najít prodlužováčko, i ty svítilka můžeme zapojit. Ano. Jdem na to. Rozmotat tohle bude sranda. Jdem na to. Takový to jak na TikToku, hodíš to tam, ty vole, a už ten stromeček je oblečený, můžu to taky zkusit? Asi ne. Ne, ono to bude dobře. Tak daj do koše. Do koše. Tak jo, tak si... Koš, tady je koš. Šichulka. Co to máš? Tolik fotbalových balónů. Já ti tam fotbalových balónů. Péču, ale to si mám něco z toho. Kole! Chci být taky takhle nadšený. Co to máš, co to máš? Další koule! Vánoce, Vánoce přicházejí, zpívejme přátelé. Po roce Vánoce, Vánoce přicházejí. Já nebudu zpívat. Ne. Po roce Vánoce, happy birthday, tu Vánoce, tu Vánoce. Věší kuličku, ale nemá za co to pověsit a se zná pohádky. Mama, to mi něco dá. Hoď to tam, Marianu, na to polož. Hadíško, na to polož. No, ona neví jak, ona neví. Jak by to mohla vidět, když to v dětě znamená? Ne, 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 po první, ona si to nepamatuje, že jo? Možná to na slova si pamatuje. Spadlo. Tato.
Tak, táta to ozdobil. Šikula. Tom svítilka máme, svítí nám to hezky. A ne, pojďme koule na stromiček. Tak, koukej. Tak, a pojď. Tady, tuhle dej, tuhle. Tuhle, vem tuhle. A dej ji tam, tady. Za provázek, ano. No, takhle, takhle, kouk. Tímhle. Tak, a takhle tady pověsíš. Bum. Jem, Sarianko, zvládla si to. Pojď tady, vtaž. Ptačky, ty jsi tady nám nějaký okousal, ale tady tuhle pověsíme. Tuhle pověsíme. Ty chlupatý jsou hezčí, ne? Levou rukou to vůbec nejde. Ale dobrý, vysí to, vysí. Ne. Dobře. jednu pověs, tady. Tady, Jaryško. Šikulka! Tak, tady pověseme další, jo? A jdeme ozdobit. Oho! No jo, no, Stáňa pobudala. Tamhle s tím pánem. Vrazili do sebe na křižovatce. Stanislavka. Co chceš? Točím ti do vlogu záběry, usměj se trochu. Nemůžeš točit. Teď točím to, jak jsi měla dopravní nehodu. Já měla jsem poprvé v životě za x let řízení dopravní nehodu s panem Žlabem. Musíš. Jsem jel pomalu. Jo, jel pomalu? Jel pomalu, proto mi spadlo z ty rychlosti, ty vole pomalý jízdy. Jinak. Takhle to odneslo ještě tady autíčko. Nejvíc jsem to odnesla já. Tak budeš lítat letadlem, je to bezpečnější. Já nebudu chodit takhle. Pořád šok. Jo? Já mám furt ten zvuk v hlavě. No, tak dobrý. Tam, 2 roky zpátky jsem rodila a nebourala. To je pravda už. Dívej se do zrcátek. Jo, jak to upadlo, jak to zavřela, ono to trochu upadlo. Já jsem se dívala do zrcátka. Ty se zdívila nebo dívala? Dívala jsem se potom. Dobrý, drží. Super, drží. Hele, vypadá to dobře, Stáňa řídí, zatím nebourá, takže všechno je zase ve starých kolejích takzvaně. Hlásíme na pojišťovnu nehodu. Tak, my jsme se s Ivánkem tady rozhodli, že uděláme se co? Tetování. Společný. Jo. No. Takový nepříjemný. Je to nepříjemný. No, jako celkem jo. Dobré, už jako už nemůžu říct ne. No, už ne. Já jsem čekal jako, že to bude horší. Ale to bude mi to povědět první 5 minut. No, že je větší pak je to... No, pak to věřím, že to bude bolet jak svině. Jak říká Ajanka, bojíš? Pocity dojmu? Nevím, vůbec když se cítím. Aha. Jako cítím, kdyby mě někdo mačkal propiskou prostě a vybruje to. Prostě vybrá propiskou. Mama mě zabije. Drako, co ti řekla mama? Že jsem debil. Nebo oni mě potom víte volat do pázy. To říkal, to není nějak má rady fixu, ale není. Mama mě zabije. Co to bude, až to bude? Ale většina to má jenom, aby zakryla něco, takže... Máš něco do kuchy, abych se tak poslal?
že přes masu. Jdeme tady s malou a už se připravujeme kam? Ahoj. Do školky. Ahoj, jdeme do školky, jdeme se oblíknout a jdeme do školky a vezdevnout Ivanka. Ten mi bude pomáhat pít cukroví až do ozdoby tady barák s tylkama. Víď? jdeme do školky. Tam. Do školky. Hop. Tak dáme mi pušenku. A šup do školky. Pošli. Hop. Ahoj. Ahoj. Do školce. Já jedu k rodičům, jako každé ráno, když odvezu Arianku do jasliček nebo do školky, tak jdu se dát k rodičům kávu a pak vezadnout Ivanka na nádraží a půjdeme pít cukroví. A já vám ukážu, jaký auto mám teď, když jsem nabourala svýho Hyundaie. A takovýhle to autičko je. Uink. Kde je ten Ivan? A to vám musím zacvaknout. Zacvakni se. Tak to bude něco? Ho, tady. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Už to je takový, tohle je naši první s Ivanem tetování, ale já už takový to mám úplně takový nějaký. No Ivan, tady má... Já se tady ptávám. To není to, co jste mysleli, to je jenom... Svorka. Kancelářka. Kancelářka, to není to, co jste se mysleli, ale takhle už je to, co jste se mysleli. Akorát to musím opravit. A je za 3 týdny, bohužel. Ukaž nám bal bemble. Bomemble. Bomemble! No, to si mohl celou tu dobu být takovýhle Camaro? S panem Ivanem budeme dělat teďkom. Co? Cukroví. Na Vánoce. Protože co? Protože za chvilku jsou Vánoce, přesně asi za necelý týden. Co? Ano, za necelý týden jsou Vánoce, takže vánoční nálady, písničky, koledy, sníh není, ale nevadí. A proto jsme se rozhodli udělat vánoční cukroví. Jo, no, jdeme na to. Aby jsme měli lepší náladu. Ano. Nebudeme to přehánět, tu děláme jenom jedno vánoční cukr, protože u nás to stejně nikde není, a když už jíme, tak to dopadá blbě. Už to teče, už. Tak, jdeme připravit těsto a za chvilku se uvidíme, až to budeme nějakým způsobem tvarovat. Co? Točím tě. A to voně hezky. Jo. Debil. Tady je to nějaký jemné mlíko. Mlíko? Vždycky. Nastrouháme do cukrového bílou chili čokoládu. Ten fakt má mouku. Já bych řekl, že to asi chce víc cukru. Víc cukru? Vypadá to jak cukr? Asi jo. Myslel jsem si, že už to nezažiju. A jsme tam zpátky. Ivan cukrář. Tak, pojď do něj. Tak. Aká bublina. Takhle dopadlo naše cukroví. Tohle je Ivankový cukroví, to se nechá na Vánoce. A musíme to ještě se udělat polevo, nebo to kašlem, to se sní i takhle a takhle. Takže tak, dobro chuť a šťastné veselé Vánoce. Tož, miláčko, já doufám, že se vám videjko líbilo, nestrácejte ponožky. Příští rok se uvidíme jak s Ivanem, tak starým, tak se mnou na Tarekempu. Registrace jsou spuštěny, takže se můžete hlásit. A tak malá tam taky bude, Nifik tam taky bude a bude další trenery. Přeji vám veselé Vánoce, ať vám Ježíšek přinese všechno, co si přejete pod strobeček. Yeah. Co si přeješ ty, Ivane, povídej. Já si přeju... nevím. Já si přeju toho hodně, ale ono se to stejně jako ne to. Já se přeju něco, ale to mě stejně pod strobeček ne to, protože to by bylo... To by bylo. No, prostě jo. Pište do komentáře po tom, co si přejete a pak můžete po novém roce, jestli tady to vydá nějaký nový video, tak po novém roce můžete napsat, co jste všechno dostali, přesně tak, že?
Jo, takže mějte se krásně, skladejte básně a dej si kafe. A ještě, než to ukončíme, pište taky do komentářů, které tetování se vám líbilo víc moje nebo Ivanové. Já ho mám moje. Tady. A nebo naše společné, které už vám neukážu, protože se mi to, nevím, jakým zadařeným způsobem se prostě to zmizlo, já prostě jsem jebla, takže jsem divná, na mě se nedrží žádná blbost. Ani se mnou. Ne jo. Moment. To je tam není ani vidět. Já nic, vidět. Loučíme se s váma, nestratíte ponožky, doufám, že jste dostali po stromeček zase nový ponožky, abyste měli co ztrácet a nestrácet. Dej si kafe. Jsem měla dneska 4. Teď se dej další.